1 stupeň Celsia nad nulou, sníh s deštěm, plískanice. Ne, není to fér říkat takovému počasí psí. Každý zkušený kynolog vám řekne, že hafani tuhle nepohodu nemají o nic raději než my. Ale tihle jsou profíci a musí něco vydržet. Je to kynologický závod teda, kde se soutěží v poslušnosti a v obranách. Počasí nám teda letos moc se moc nepřeje, ale nějakým způsobem jsme to zvládli. Teď budou začínat obrany. Spokojený, tak pes fungoval, já jsem mu to posmolil, lépe řečeno, jinak všechno v pořádku. Co ty povětrnosti, terénní podmínky pro pejska znamená? Jo, jako postarali se tady o všechno, takže všechno bylo v pohodě, nic se nestalo. Trošku to počasí nám to pokazilo, protože úplně není ideální, když ti psi fungují jako v tom sněhu, ale myslím, že jsme to nějakým způsobem zvládli, ten plác jako vyklidit a je to připraveno. Dneska to nebylo úplně nejlepší. Co to počasí, ten terén? Terén byl těžký, ale myslím, že to je pro všechny stejné, takže bych to úplně nesváděl na ten terén. I přesto, že to počasí nebylo ideální, tak nastoupilo vlastně nějakých 20 závodníků, čili dvojic, pes a s psovodem. Zatím to všichni zvládli v pořádku, takže doufám, že to všechno bude v pohodě. No, já hlavně za sebe jsem moc rád, že tady kynologická organizace funguje perfektně. Díky Peťovi Semancovi a vlastně díky tomu prostě tu je plno členů, plno pejskařů a na ty závody přijde vždycky hodně lidí, nejenom z Petsvaldu, ale i z blízkého okolí. A je můj velký obdiv, že v tomhle počasí jich přišlo tolik. Na petřvalském kolbišti tentokrát zvítězili všichni účastníci. A není to fráze, zvítězili nad psím počasím. V neposlední řadě bych chtěl poděkovat všem sponzorům, kteří nám pomohli s organizací tohoto závodu, hlavně teda městu Petřvald.